Ty seš čurák. Určitě, to víš, že jo. Tak tady nemám strach, že by příště nebylo. Rádio být, prosím. Ano, Petře. Ne, vy jste se tam zabředli jste mi v té kose. Ty seš frajeru, vole. A ještě se otáčí na světlech, ty vole. Nebo co, ty vole? Do prdele, kundo, jedna vyjebaná, ty vole.